Toto je prosím vás bitevní pole u Slavkova, které připomíná vlastně takový jako pomyslný trojuhelník. A ten Slavkov jako takový na ten ta válka nebo na ten ta bitva úplně nedopadla, ale tam pak byly zahájeny ty mírová jednání a vlastně bylo to poměrně významné sídlo, Slavkov jako zámek šlechty rakouské, takže i z toho důvodu je vlastně do toho bojiště zahrnován a i po něm Austerlitz, Slavkov, tak je ta bitva jako taková pojmenována. Zásadní jsou prosím vás ale Žuráň, Santon a právě ta Mohyla míru, ten pratecký kopec, ten vrcholek toho prateckého kopce. O všech těchto pozicích já vám něco řeknu, byť mě teda mrzí, že zase jsem to vzal trošku víc ze široká, ale věřím, že to bude ještě stát za to v tom výkladu. Tady je situace, prosím vás, 1. prosince 1805, v předvečer té bitvy, večer, jak to tady vypadalo, přisunují se ty spojenecké síly, Napoleon záměrně tu strategicky položenou výšinu tento prateckého kopce vyklízí, tím také nalákává ty spojence, aby vlastně mu na tu vějíčku sedli, stahuje lehce ty svoje síly, dobře je nachystal, věděl, co chce v té bitvě provést, tomu se tady dostaneme hned v zápěti. Tady mám i obrázky některých z těch maršálů, budu pokračovat ze zhora, maršál Soult, maršál Davout, pak už vlastně pod nimi jsou maršál Mira, ten byl takový jako fešák, on byl něco určitě jako dneškem bychom to nazvali metrosexuál, on se vyžíval v tom, aby byl prostě v co nejhonosnějších, nejkrásnějších uniformách, sedlo měl z tygří kůže, jo, nosil rád pestrobarvné uniformy, byl takový fešák, on si na tom zakládal, že tím tak jako nějak oslňoval každýho v bitvě, poznal, proto pak i někteří teda ruští kozáci tak křičeli pak jako urá, murá, jo, že jako chtěli ho kolikrát zajmout jako a jako jo, mít díky tomu jako nějakou jako slávu. To se jim nepovedlo, takže Mirat byl schopný válečník, ale taky byl i statečný člověk, on se jako nebál, nějak se nevyhýbal nebezpečí. Vedle něho je další velice statečný maršál Jean Lannes, jo, tomu se přezdělo francouzský Achilles. To byl taky jako zajímavá postava. A pod nimi máme maršála Bessiera, tomu se trošku posmívali za ten jako archaický účes. On nosil ještě takovou tu paruku, která už v té době, nebo ten účes ve stylu té paruky, která už se v té době takhle nenosila. Jo? To už se nenosila. Vedle něho je možná vůbec nejúspěšnější maršál napoleonských válek, protože, a teď se jako, kdo to neznáte, tak si myslím, že se můžete dost divit, on v bitvě u Slavkova, později ještě u Wagramu 1809, bojuje na napoleonské straně. Nakonec shodou všech možných okolností se stává švédským králem a v bitvě u Lipska roku 1813 už naopak bojuje na straně spojenců v protifrancouzské, v tomhle případě šesté koalici. No a i díky němu a díky tomu, jak schopný byl, byť teda velký i intrikán, to je potřeba jako uznat, tak jeho rod Bernadotte, vládne ve Švédsku doteď. Jo? Takže neuvěřitelný příběh, který taky ukazuje na to, co ta doba vlastně nabízela za příležitosti. Tady je to nějakým způsobem velice stručně popsáno. Autorem toho bojového plánu spojenců byl teda náčelník generálního štábu, generálmajor Franz von Bayreuther. Ne všichni z toho byli nadšení, zejména ten Kutuzov teda kvůli tomu skřípal zuby, on tušil, co se stane. Jo? A jinak v té bitvě, byť se nám ty statistiky trošku rozcházejí u některých autorů, tak Napoleon měl k dispozici zhruba nějakých 75 tisíc mužů, proti ním stálo nějakých 90, a já bych spíš řekl 95 tisíc spojeneckých vojáků, z toho ovšem nějakých 75 tisíc, čili podobně jak těch Francouzů na bojišti, tak bylo i Rusů, tak vlastně dominantní z toho spojení rusko-rakouského bylo skutečně to ruské vojsko. No, čili minimálně ty dvě armády, které se prostě na té Moravě spojily, plus ještě zbytky nějakých dalších sil, plus ještě, prosím vás, carská garda, elitní těleso, zhruba 10-tisícová výkvět carské šlechty, o té si ještě také něco povíme.
opravdu Napoleon hrál i psychologickou hru, on třeba i se vlastně při jednání s knížetem Dolgorukým, který teda byl vyslán na jako nějaké to jednání před bitvou, sondovat, jak to teda s těmi Francouzi je, tak se jako tvářil Napoleon, že opravdu jako schválně si i umazal kabát, jo, vypadal takový jako, že jo, znaveně, mluvil schválně pomalu, jo, opravdu jako dokázal to skvěle jako sehrát, jak vynikající herec. Tak ten Dolgoruký naopak byl hodně arrogantní, nezrovna schopný člověk, jo, hodně takový jako do sebe zahleděný, jo, já jsem jako z té carské šlechty, já jsem vlastně oblíbenec ruského cara, tak jako co mi tady bude vykládat nějaký tady jako zablácený jako zvláštní člověk, který se mnou mluví. No a toho taky, jako tohohle efektu, on si Napoleon byl vědom, jo, a vlastně se tak trošku vysmíval těm spojencům. Na straně Napoleona nutno podotknout byl svým způsobem i lepší a propracovanější bitevní plán než na straně těch spojenců. Já to tady prosím vás budu mít ještě na schématech, jo, takže názorně si to ukážeme. Záměr teda stanovil, aby nějaké tři spojenecké kolony zahájili sestup z toho prateckého návrší a zautočili na Napoleonovo pravé křídlo. To sebou neslo i to, že on Napoleon, tady to pravé křídlo, kterému pak velel ten maršál úplně vpravo nahoře maršál Davout, to byl vlastně z hlediska taktických schopností člověk, který by se Napoleonovu vojenskému umění klidně i vyrovnal. Jo, on když měl samostatné velení, tak byl schopen neuvěřitelných výsledků, na rozdíl od mnoha jiných maršálů, které spíš ten Napoleon tak nějak potřeboval koordinovat. Oni mezi nima byla i velká řevnivost. Jo? Oni mnohdy sami o sobě by těžko spolupracovali, Napoleona uznávali, respektovali. Když on byl na bojišti, zase to vypadalo jinak. U Davouta to byla jedna z mála výjimek, on byl opravdu nesmírně schopný. No a ten měl ten úkol, že vlastně od Vídně přicházeli jeho posily, jeho sboru. Z těch jeho tří divizí nakonec na to bojiště stihli dorazit pouze dvě. Jo, ta třetí pořád ještě byla na cestě. Oni museli urazit neuvěřitelnou vzdálenost, byli nesmírně unavení. Přesto to nakonec stihli a to pravé křídlo, které by se jinak nejspíš zhroutilo, které bylo záměrně oslabeno, aby právě ten úder Napoleon mohl provést ve středu linie, tak se nezhroutilo i díky tomu, že tam ten Davout zkrátka byl včas a ty jeho jednotky. Jo? A v téhle té šachové partii skutečně hráli klíčovou roli, vázali v poměrně malých počtech, zhruba nějakých 12 tisíc, v jeden moment dokonce asi až proti 40 tisícům, čili proti trojnásobku sil, tu největší koncentraci protivníka. Jo? A to se vlastně tady v té bitvě mu podařilo. Tady teda zase vidíte to srovnání, nalevo spojenecký plán, napravo francouzský. Tady to máme jakoby znovu, ta realita, jak to pak vypadalo. Vidíte, že těch jednotek zase ty Francouzi opravdu na tom jihu moc nemají, to je to jejich pravé křídlo, to je ta modrá a ta červená, to jsou ti postupující spojenci. Pojďme teda dál, tady je to schéma vlastně ještě jednou takový jako názorná ukázka. Tady už je trošku i vidět jako ten směr toho francouzského útoku, tady už je to nějak zobrazeno. Tak, pojďme dál. První výstřely bitvy dokonce padly ještě před půlnocí, protože právě na tom pravém křídlu už na sebe narazili ti lehcí pěšáci. Mluvil jsem tady právě i o těch pátských tirajérech. Tady vlastně je to v tom odstavci uvedeno prvním. Rakouští jezdci tam zaútočili, to byli vlastně pod velením podmaršalka Kienmayera, který jako jeden z mála se dokázal od toho Ulmu dostat, či on velel tady části těch rakouských nebo spojeneckých, lépe řečeno, sil. Francouzi začali střílet, no tady ovšem kolem teda půlnoci, tak se nakonec ten souboj zase nějakým způsobem sklidnil, mnozí nespali, nevěděli, co je další den čeká, to napětí muselo být neuvěřitelné, ta atmosféra nejspíš by se dala krájet, jo, nikdo nevěděl, jestli ten další den přežije, jo, bylo poměrně i chladno, na zemi ležel sněhový poprašek, bylo kolem nuly, no a ten další den, když vlastně začalo svítat, tak skutečně panovala i ta mlha. Jo, to je tady na tom obrázku i trošku vidět, na tom dvojobrázku,
kde vlastně vidíme už ten začínající sestup těch spojeneckých jednotek s tím, a to je ten spodní obrázek úplně dole, jak to teda bylo z jejich strany v plánu, tak daleko, jak byl ten plán, tak se zkrátka nikdy nedostali, i díky tomu, že opravdu Napoleon teda jako tu bitvu schopně naplánoval a nakonec i tak nějak dozoroval, takže věděl, co se chystá. Zkrátka ten jeho nápad mu ti spojenci zbaštili i s navijákem. Proto tak rozhodující porážka. Jo? Ale ještě se k tomu rozhodně dostaneme. Tak, takže jsme v situaci ráno 2. prosince 1805. Tady už vidíte ten střed u vesnic Telnice a Sokolnice. Já se teda ještě tady vrátím ten jeden slide zpátky. V mnoha případech se tady neustále střídali jako útok s protiútokem. Oni se navzájem napadali. V momentě, kdy jedna strana získala kus té obce, kus té vesničky, malé v té době, nevýznamné, tak potom zase přišel většinou francouzský protiútok, ten zase to získal zpátky. Tady je takové pěkné umělecké vyobrazení, které je v řadě publikací na toto téma. Tady vlastně vidíte i jako, mu se říká, že urban warfare, ta válka v městské zástavbě. My si to představujeme spíš v dnešním pohledu, jak nějaký jako jak v druhé světové válce, Stalingrad a tak dál, jo, jako zbytky domů, v těch se bojuje, ale už v těch napoleonských válkách máme třeba tady takové momenty, kdy to mohlo vypadat podobně. Jo. Vidíte tady mrtvé, raněné, jo, tady zrovna někdo dostal zásah, naopak ti ostatní prostě dál vzdorují, jo, střílí se tam, prostě neustále tam někdo útočí. Když přicházely ty Davutovy jednotky, mnozí z nich byli tak unavení, že třeba na chvilku i usnuli na tom bojišti, přestože kolem nich stříleli děla a střílelo se prostě z těch mušket, tak stejně jako aspoň chvilku si prostě museli odpočinout. Pak se probrali a zase se plynule do té bitvy zapojili. Toto je, prosím vás, už pohled na tu žuráň, na ten kopec. Zajímavostí je, že ona to vlastně není jako výšina, takový kopeček malý, která by byla přirozeného původu. Toto je, prosím vás, mohyla, nějakého uměle navršená mohyla ze stěhování národů po nějakém germánském náčelníkovi, kterému tam dali poměrně i jako bohaté dary, jo, jak se později zjistilo. To Napoleon samozřejmě nemohl vědět, když v první fázi bitvy u Slavkova tady z té výšiny velel, jo, že tam už kráčely dějiny. A i on sám, kterému výsledek téhleté bitvy dal do rukou obrovskou moc, neuvěřitelnou. Skutečně, jako já jsem to nazval na začátku té přednášky, zhruba dekádou dominance na kontinentu a na tom si trvám, byť už pak, že jo, už bylo něco jiného, už zase čelil jiným silám. V tenhle ten moment nemohl tušit, že i on, že jo, má podobně jako třeba ve své době ten germánský náčelník výjimečné postavení a že je to zároveň velmi pomíjivé. Jo, tady mě takovouhle jako filozofickou chvilku prosím odpuste, protože vždycky já, když tam s tou nějakou delegací přijdu a tam vždycky ten výklad začíná, je to logické, tam ta bitva začala, tak tohle to chci říct, jo, že opravdu jako výjimečné věci zároveň zkrátka také zapadají nakonec prachem času. Je tam taková bronzová deska, ona už jednou v minulosti bohužel teda, ať žijou naši spoluobčané, byla ukradena, byla rozřezána, prodána někam do sběrny surovin, neuvěřitelné, ale teď je tam znovu její replika, takže zase tam máte vyobrazení těch jednotek před bitvou. Tady to není úplně dobře vidět, ale já jsem se snažil a ještě to tam budu mít znovu, nebojte, na další mapce a schématu, jak to vypadalo v momentě začátku té bitvy. V 7:30 zazáří na východním obzoru to slunce, že v tomhletom ročním období má takovou jako narůževělou rudou barvu. Všechny to v té době už nachystané do bitvy, zhromažené jednotky, jo, seřazené vedle sebe, určitě donutilo, svědectví máme, na chvilku zmlknout. Jo. Nakonec i sám Napoleon se na to tak díval, na ten výjev, jo, nenacházel hned slov.
to je vlastně i ten důvod, proč to Slavkovské slunce je svým způsobem legendou. No, protože jeho východ i ten nakonec ten západ orámoval začátek a konec tady v tom krátkém zimním dni, jo, kdy máte světlo nějakých třeba 8-9 hodin, víc asi ne, tak to orámovalo začátek konec té celé krvavé bitvy. Nakonec, a to už jsem o tom mluvil, to slunce skutečně Napoleonovi prokázalo velkou službu, protože rozptýlilo mlhu, osvětlilo Pratecký kopec, on viděl, že ty spojenecké jednotky začínají z toho kopce sestupovat přesně tam, kam je chtěl, kde je potřeboval mít, k těm obcím Telnice, Sokolnice. Oproti tomu, to jeho vlastní vojsko a ten Sultův čtvrtý sbor, který měl v tomhletom momentě tu nejdůležitější roli, měl vlastně sice jenom dvě divize, ale nesmírně posílené pod velením generálu Saint-Hilaire a Vandamme. A to zůstalo naopak, to jejich zhromáždění skryto pod tím pláštěm mlhy. Možná, kdyby tam viděli ti spojenečtí velitele, jak jsou tam zhromážděni v takovém počtu, na tom středu té linie, byli tam v takových počtech, že by je nečekali, zase mohli by ještě reagovat, ale pak už bylo příliš pozdě. Zajímavostí je vlastně i to, jak se zachoval Napoleon. On teda v tenhle ten moment, v něm bylo právě to, jak on dokázal mluvit k těm svým vojákům a jak je dokázal motivovat. Jo, tak na něj prostě zařval ten jako povel, který jim vlastně dal najevo i tím posunkem pak, že mají vyrazit do útoku, ukončeme tuto válku úderem hromu. Jo, takže to, co následovalo svým způsobem, připomíná lví skok a tak se tomu manévru, že to je přímo manévr proti tomu středu té linie spojeneckých sil, také říká. Takhle nějak to mohlo vypadat, tady vlastně i taková sice trošku méně kvalitní fotka, ale právě z toho místa, z té Žuráně, jak to vypadá, když z toho místa vidíte ten východ toho slunce oproti těm kopcům, kam oni vlastně pak útočili, jo, východním severo, no, jihovýchodním směrem, takhle, jo. Tak, pojďme dál, co se na té Žuráni dělalo. Právě i díky tomu, jakou psychologickou hru on sehrál, jakou hereckou etídu se mu povedlo prodat, tak vylákal ty spojence k tomu útoku na to své pravé křídlo. Oni tím chtěli mu odstřihnout ústupovou cestu na Vídeň. Ten francouzský císař samozřejmě zamýšlel, že jeho vojáci udělají zrcadlově obráceně stejný manévr. Jo, a tím chtěl vlastně rozdrtit ty spojenecké síly. Tento záměr, a určitě nebudu říkat nic, co by tady nemělo zaznít už tento moment, tak se mu nakonec podařil. Právě ten maršál Davout přicházel postupně s těmi svými silami na to Napoleonovo pravé křídlo a posílil i ty v ten moment už zle tísněné francouzské jednotky. Při tom samotném lvím skoku, tak vlastně nakonec dobili ty divize Saint-Hilaire a Vandamme během dopoledne Pratecké návrší. Oni nejdřív narazili na takové spojenecké hlídky, ty rychle zahnali. No a dostali se teda tím pádem vlastně do momentu, který už pro ty spojence nebyl úplně jako řešitelný, protože většina těch jejich sil už sestupovala do toho údolí a nemohla jednoduše se nějakým způsobem vrátit. Už ta partie byla příliš rozehrána. Jedna z těch kolon, v tomhle případě Kolovratová, ještě dostala příkaz čelem vzad a bránila to Pratecké návrší. Čili není to tak, že oni by tam přišli a téměř by tam nikoho nenašli a vlastně tím samo o sobě by to návrší dobili. Strhla se tam tvrdá řeš. Nakonec se přešlo i na bajonety, protože některým už začala docházet i munice. Čili toto je vlastně ten moment, kdy je rozhodnutí, které tady padlo. Tady na té mapce je to krásně vyobrazeno. Jo, tady vlastně naráží, to je ta červená tady, to je ta Kolovratova, v tomhle případě víc rakouská kolona, i když, jak jsem avizoval a říkal, tak v té bitvě bylo k dispozici na spojenecké straně podstatně více ruských sil. A co je také ještě zajímavé, v momentě, kdy se tady tohleto dělo, tady ten jako střet, nebo zkrátka už jak se ty francouzské dvě posílené divize blížily k tomu vrcholu
kopce, tak to viděli oba ti císařové spojenečtí, jak ten František, tak ten Alexander. Oba pochopili, že bitva je nejspíše prohrána. Jo? Hlavně ten Alexandr to těžce nesl, on tam ty Francouze prostě nečekal, to jeho sebevědomí, on si to možná, nevím, pak se k tomu moc neznal, ale tady se svým způsobem zhroutil. Jo? Chvilku ho i někdo tam viděl jako plakat, jo? Viděl, že prostě ti jeho vojáci na to tady stačit nebudou, aby tomu francouzskému náporu zabránili. A byl tam i takový moment, kdy vlastně řada těch ruských vojáků začala utíkat. Jo? On se ještě pokusil jako zastavit, jako a já jsem váš car, jo? Jako zůstaňte stát a bojujte, vojáci moji. Samozřejmě v té panice jako to už ho nikdo neposlouchal. Jo? Takže ten nápor prostě byl příliš silný. Jo? Takže tohle je takový zajímavý moment taky z té bitvy. Tady už se blížíme k závěru toho mého povídání o žurání. Schválně i tady, a to je taky součást takové té napoleonské legendy, jak on chtěl, aby ta bitva byla vnímána, tak jak vlastně promluvil i k těm svým vojákům, tak tady ten nápis je vlastně vytesán na tom památníku s tou deskou a z té žuly, jak je tam vlastně i to N, ten znak Napoleonův, a jak jsou tam i ty vlající vlajky a vysázené ty stromy. Jo? Jak říkám, na téhle uměle navršené mohyle z dob stěhování národů. Ten relief, jak tady vidíte, to pole okolní, tak to tam prostě bylo už v té době, ale nikdo nemohl tušit, co se tam skrývá. No a ten nápis, vojáci, můj národ přivítá vás s radostí a stačí, řeknete-li, byl jsem v bitvě u Slavkova, aby se odpovědělo, hle, hrdina. Jo, když vám tohle někdo jako takhle jako odprezentuje a jako tímhle vás nějak pochválí, vždycky už budete vzpomínat na bitvu u Slavkova, že jste ji jako přežili a že jste tím hrdinou, protože tím touhle bitvou se jim stejně stáváte. Jo? Řada těch vojáků napoleonských pak za to dostávala nějakou distinkci, pak byli povyšováni a tak dál. Jo, pro mnoho i těch důstojníků, kteří tady v té bitvě bojovali, tak to byl prostě taky druh vzestupu, jednoznačně, jednoznačně. Pojďme dál, tady zase vidíme vlastně ten postup, tady jsem to tak nějak schválně zhrnul, i když jsou to vlastně čtyři menší obrázky kvůli tomu, nechtěl jsem to dávat jenom čistě za sebou, je to samozřejmě po směru hodinových ručiček. Tak tady vlastně vidíme, jak se to vyvíjelo, jak vlastně obrovská síla těch spojenců, a to je na tom i docela pěkně vidět, tak se nám tady dostává k tomu místu, k těm telnicím, k těm sokolnicím, které jsou tady vlastně v dole, jak máte i tu vodní plochu, jak jsou tam ty rybníky, tak o část z nich se vlastně ty francouzské jednotky opíraly. Měli tam i určité množství děl, čili proti těm přicházejícím spojencům stříleli, naopak z toho kopce jim odpovídala zase spojenecká artilérie. Tak jako tak vlastně tady vidíme, to je zejména ten obrázek vpravo nahoře, ten moment, kdy vlastně tam je ten nápor těch dvou francouzských divizí na to pratecké návrší. Pak je tady zase ten moment, kdy oni už vlastně dokážou prorazit, jo? Čili tady máme ten třetí obrázek. Není to teda úplně po směru hodinových ročiček, omlouvám se, moje chyba v tom výkladu, ale jinak, jo, obrázek číslo 1 je vlevo nahoře, obrázek číslo 2 je vpravo nahoře, obrázek číslo 3 podle těch fází je vlevo dole a vpravo dole je potom to, co se odehrávalo dál. A tam už mám zaznačenou tu další pozici, na kterou, kdybychom teďka pomyslně společně kráčeli po tom bojišti, tak bychom se z té žuráně přesouvali. A to je ten Santon, což už je přirozený jako kopec, přírodní útvar, kde bylo postavení francouzských děl a pěchoty a pod ním se odehrávala obrovská jezdecká bitva. Takže pojďme teďka k tomu dál. Střed linie víceméně je opanován, aspoň na čas, těmi francouzskými silami.
Ale bitva se odehrává i na severu, na severním okraji tohoto bojiště. Ten kopec je hezky vidět na té fotce a já tam pak budu mít ještě jednu hezčí, názornější. A vpravo nahoře vidíme tady i ten systém toho Gribovalu, o kterém jsem mluvil, ten unifikovaný, který vlastně pomáhal Francouzům na bojišti. Nejenom, že to byly kvalitní děla, ale skutečně jako se z nich rychle střílelo, přesně střílelo, byť ten dostřel nebyl moc veliký, byl někde kolem kilometru, to není mnoho, jo, to se vůbec nedá srovnat s dnešní technikou. Tak ten kopec zkrátka byl takový, jo, jinak to, že se nazval Santon, tak to je vlastně také pozůstatek té bitvy u Slavkova, protože takhle tomu říkali vlastně ti francouzští vojáci, protože tam byla kaplička jako věnovaná jako svědcům, že Santon. No a mimochodem ta kaplička tam v okamžiku té bitvy nebyla, protože by byla dobrá jako pro orientaci těch nepřátel. Taky francouzští ženisti strhli a pak ji tam znovu vlastně postavili v roce 1832. Bylo tam postavení 18 děl, dochovaly se tam i okopy, něco jako zákopy, ty tam jsou, je to vlastně i chráněná rezervace krajina, no a vlastně i rekonstrukce bitvy u Slavkova, tak se záměrně každoročně s výjimkou teda té covidové šílené pauzy konají právě na úpatí toho kopce Santon. Čili kdybyste měli někdo cestu, buď na konci listopadu nebo na začátku prosince, vždycky to padá podle toho, kde je vlastně nejbližší víkendový den tomu výročí té bitvy, aby se tam zkrátka mohlo dostat co nejvíc lidí, tak se doporučuji se tam podívat. Já jsem tam letos zase byl, po té právě covidové pauze stálo to za to, je to docela hezky zpracované. Byť vy nemůžete jít úplně na ten kopec, kdyby byl úžasný přehled, ale jdete prostě kolem toho imaginárního bojiště oploceného, ale jakoby, jako připomínka to stojí za to, většinou je tam prostě opravdu minimálně několik set těch komparzistů v těch dobových uniformách, takže proč ne? Oblast Santonu byla vlastně důležitá i tím, že tam byla taková jako císařská silnice, která vedla z Brna na Olomouc. Bylo to předtím obsazeno právě i tím sborem maršála Lana, čili tím velmi statečným vojevůdcem. Byl tam i vlastně velitel pozdější, taky další maršál, maršál Sichet, severního silnice, tady máme vlastně i toho italského generála Caffarelliho, který vedl části těch napoleonských sil a byla tam právě i jízda maršála Mirata. Jo, čili poměrně značné síly, co se týká jízdy i pěchoty, nutno podotknout. Takže lehká i těžká jízda. Jo, čili dragouni, kyrisníci, jo, pak ta lehká, samozřejmě byli hlavně zase husaři, švališéři a můžeme v tom pokračovat dál, to asi není zase tak podstatné. Proti ním stálo to ruské vojsko, v tomhle případě generál poručíka knížete Bagrationa, ten byl velice schopný, na rozdíl od mnoha těch jiných spojeneckých velitelů, tady možná ještě trošku doplním ten svůj předchozí výklad, tak tam bylo problematické i to, že mnohdy si ti Rakušané s těmi Rusy nerozuměli. Paradoxem i té bitvy je, že mnohdy ty jejich instrukce, kterými se dorozumívali, byly psány francouzsky, protože to byl aspoň jazyk, kterými většinou ti důstojníci mluvili u těch i u těch. Dlouhou dobu konec konců v Rusku to fungovalo i tak, že vlastně ruština byl jazyk těch podaných, takového toho venkovského povlu, když to trochu přeženu. Ale francouzština to byl přece jazyk té šlechty. No a tady byl trochu toho jako dozvuk v tom, že opravdu mnohdy i ti Rakušané, i ti Rusové se dorozumívali francouzsky. Když se stupovali i z toho kopce, tak se mnohdy sobě pletli do cesty. Tady ale na tom severu, a proto tady ta bitva vlastně bych to nazval krvavou remízou, byť teda i tady nakonec lehce ti Francouzi dominovali, tak dopadla víceméně nerozhodně. Díky schopnostem právě generála Bagrationa. Jeho osud taky nebyl moc veselý, protože možná víte, možná nevíte, ten nakonec zahynul v bitvě u Borodina roku 1812. To ale předbíhám. Tady zkrátka je schopný, je takový jako agresivní, akční, jo, neustále vlastně zneklidňuje ty francouzské síly tam zhromážděné. Ty jsou potřeba vlastně jako
povolávat zálohy, čili si nemůžou být úplně jistý tím svým postavením a nemůžou třeba část těch svých sil poslat ještě k drtivějšímu proražení toho středu té spojenecké linie, ke kterému stejně nakonec dochází. Ale původní plán byl i ten, že kdyby tady drtivě zvítězili, tak vlastně část z nich by se klidně mohla přesunout ještě k tomu kopci, kdyby se naopak tam zase ne všechno vyvíjelo podle těch představ. Tady je vlastně i hezky vidět na této fotce, jak se tam dochovaly ty okopy. Jo? Čili toto je ten Santon z toho pohledu. Tady vlastně zatímco na jihu bojiště probíhají střety už od časného rána, zde se trochu vyčkává, tady někdy vlastně kolem té 9. hodiny, 8.30, 9. hodina, takhle nějak, 9.30 možná, tak se poprvé dostávají ty jednotky do souboje. Nějak tady jako probíhá, je tady poměrně houževnatá ta francouzská obrana Santonu, Bagration tam vysílá svoje jednotky, ty jsou zastaveni, zastaví je ta palba na těch dělostřelců, tady je i vlastně takový moment toho smrtelného zranění v bitvě nejvýše postaveného francouzského velitele, který zahynul, generál Valíber, má tady vlastně v Brně i památník, čili ten tu bitvu jako sice přežil, ale pak na její následky, na následky toho krvavého zranění, které teda utrpěl šrapnelem nejspíš, tak sice mu amputovali nohu, ale už to nepomohlo a na sepsi pak tady v lazaretu v Brně umírá. Z obce teda i na základě toho hrdinství i toho generála Valíbra, který dokonce na ty svoje vojáky i volal, umřít můžu kdekoliv, nechte mě tady, ale vy bojujte dál. Něco v tom smyslu, jako. Jo, tak se obětoval, a Francouzi ten kopec tady ubránili, naopak zase potom oni nasazují ty svoje zálohy, které tady mají, čili jak jízda, tak pěchota, tady nám proti sobě se obrací, dochází tady k obrovské jezdecké bitvě. Zhruba 12 000 jezdců obou stran. Jo, jako je vůbec nepředstavitelné, že na poměrně malém kousku země tak se prostě střetne tak obrovská síla, taková úderná síla, jak do sebe naráží ti jezdci. Samozřejmě v tomhle případě mají výhodu víc ti těžcí jezdci. Skoro jak v tom středověku, jak v tom brnění. Prostě ti kyresníci, ti dragouni, tak to jsou většinou i muži vyšších postav a mají i mohutnější koně. Jo? Krom toho, že třeba mají i něco jako kovový plát, třeba něco takového, co jim vlastně sice může pomoct v té bitvě před nějakým zraněním nějakých důležitých orgánů v střední části těla, ale zároveň, že jo, má to dělat trochu hůř pohyblivý. Ale v momentě toho jako úderu, kdy prostě do sebe jako naráží jezdci, tak je to neskutečná jako síla, která jako pak bourá ty ostatní, jak když takhle třeba byste narazili do té pěchoty nebo do těch lehkých jezdců, samozřejmě vy z pozice toho těžkého máte rozhodně výhodu. Čili kníže Lichtenstein tady vlastně to vyřešil i tím, který velel teda části té páté kolony a té jako elitní rakouské jízdě, která tam byla nasazena, které také se částečně povedlo uniknout od toho Ulmu a pak teda jo, to nesla hodně jako špatně, že byla vyklizena Vídeň, takže tady bojují o to statečněji, tak byla vlastně ochráněna ta část těch spojeneckých sil. Naopak ti Rusové chtějí se ještě pokusit zvrátit tu situaci na tom středu bojiště, na tom samotném prateckém návrší a i tu část té carské gardy, toho elitního tělesa, jak jsem říkal, zhruba 10-tisícového, tak vysílají i díky kroku tady toho knížete Lichtensteina, který jim vlastně umožnil ten ústup z toho bojiště a další nasazení právě v tom dalším, čemu se budeme věnovat hned v zápěti. Tady ta zakroužkovaná část, to už je ta kavalergarda, to už je ta síla, která se pak sformovala. Část těch sil teda byla stažena i z té jezdecké bitvy pod tím Santonem, tak vidíte, jak vlastně nám tady se hýbe směrem, teda pardon, tady jsem už předběhl, směrem vlastně zase do centra toho bojiště.
Ale tady vlastně zakončím teda ten santon. Tady vlastně i hezky vidíte, kde se konají ty rekonstrukce, kde je ten samotný santon. Tady vlastně na jeho úpatí je teda, jestli se tam nelíbí ty zemědělské stavby, tam je vlastně i D1, vlastně dálnice, kousíček od toho. Ale zase dá se tam díky tomu snadno sjet, čili zase opět, kdo byste měli cestu, stojí to za to, vyšlapat si ten kopec, co není moc veliký, tam prostě se dostanete. A vlastně vidíte výhled na to místo, kde se konají i ty rekonstrukce, kde se strhla, skutečně, kde se strhla. Doteďka někdy občas tam i zemědělci vyorají nějaký zbytky z té bitvy, třeba nějaký jednotlivý střely, jejich fragmenty, granáty a podobně. I když už to dneska naštěstí nehrozí nějakým nebezpečím, není to jak třeba u druhé z té války a těch fragmentů po ní, tak je to pořád zkrátka místo, kde bojovalo obrovské množství vojáků a kde také velké množství vojáků zahynulo. Takže myslím si, že je fajn si to i z toho důvodu připomínat. Jediná škoda, a to už vlastně není aktuální pohled, tak na vrcholku toho santonu bylo dlouhou dobu vystaveno i tady toto dělo, ten systém Griboval, ten francouzský, byť teda ty děla tam byly trošku v zákrytu, nebyly úplně na tom vrcholu toho kopce, byly spíš blíž těch okopů. A dneska už tam není, už ho prostě někdo dal pryč, nevím úplně proč, to mě trošku mrzí, protože ty delegace v době, kdy tam to dělo bylo, tak se mě vykládalo trochu lépe. Tak, pojďme na to samotné pratecké návrší. To, proč je tam nějaká mohyla míru vybudovaná, což je tuším až v roce 1911 nebo 12, tedy v předvečer první světové války a dalšího celoevropského, v tomto případě už i dokonce celosvětového válečného šílenství, je samozřejmě ten důvod, že toto bylo rozhodující místo toho bojiště. Nejenom, že tam proběhl ten úspěšný útok, ten lví skok, o kterém jsem mluvil, ale tady nakonec se právě i ta carská garda pokusila teda ten výsledek té bitvy zvrátit. Bylo to už jako hodně takové jako spíš přání otce myšlenky, těžko už se dalo počítat s tím, že by se to těm spojencům, v tomto případě tady dominantně Rusům, té kavalergardě povedlo, že by zase vytlačili ty celé dvě divize, které mezi tím tu, i když utrpěli nějaké ztráty jistě, takže by vytlačili z toho celého návrší. Tak jako tak se o to pokusili. Jo? Čili krátce po 11. hodině, vidíte, jak nám ten čas zase pokročil, tak se vlastně dala do pohybu teda právě i ta garda. Tady nám vlastně postupuje i sám ten Napoleon, on do nějaké 10. hodiny, 30. minuty velel z té žuráně. Já tady uvádím teda po 11. Myslím si, že to bylo malinko dřív, protože on viděl, co se děje a potřeboval další přehled. A tím, že vlastně ty jeho jednotky dobily ten vrchol toho prateckého návrší, tak on si mohl dovolit je následovat, aby měl úplně přehled o tom aktuálním dění. Ono to není od sebe moc daleko, přesto vám to chvíli zabere, než tam dorazíte. Proto spíš bych se klonil k tomu, i tím, jak teďka píšu, dopisuju ty skripta, že to bylo malinko dříve. Nevadí, to není zase tak podstatné. Fakt je ten, to tady mám na té poslední odrážce, že tady tohle je to místo, kde vlastně bude muset ještě potvrdit ten úspěch v té bitvě jako takové. Tady je taky takové umělecké vyobrazení toho, té vřavy bitevní, toho, jak to mohlo vypadat. Jo? A ještě se tady dostaneme k těm dalším drobnostem. Tady zase vidíte, a to je ta zajímavá vlajka, trošku nám připomíná jako vlajku Japonska, tak je vlastně ten znak jako té carské kavalergardy, která teda postupuje proti části těch sil, které vlastně obsazují to centrální bojiště, to samotné pratecké návrší. Nedaleko, a to tady máme na tom obrázku, je i ten ruský velitel Kutuzov, on ví, že ta bitva už není schopna jako obratu, ale i on sám doufá v to, že ta elitní síla té carské gardy ještě bude schopna minimálně aspoň umožnit třeba těm spojencům nějaký jako snazší stažení a podobně. No a Napoleon postupuje, jak jsem říkal, hnedka v zápětí a před ním je ta jeho elitní císařská francouzská garda z těch elitních sil, které zase on naverboval.
toto je vyobrazení také takové poněkud romantizované, čemu nakonec došlo a co vlastně na té bitvě je asi takový jeden z mála momentů, který vlastně Francouze ponížil, protože po takové antické tradici většina těch batalionů francouzských na bojištích celé Evropy tak sebou nesla takový jako že ornament, který měl dodávat sílu podle tradice, zejména teda z toho antického Říma. Tehdy to byl znak kohort, legií a podobně. Tady by to byly znaky těch batalionů, kde to byl vlastně orel, jo, orlice. A to tady vlastně při tom náporu těch jako carských vojáků a té elitní kavalergardy, tak o to část těch francouzských sil z toho jednoho pluku v tomhle případě, tak přišla. Jo, při druhém útoku, který tady byl, tady je to znovu takhle vyobrazeno, že vlastně i ten, který toho orla držel, tak vlastně se bránil do posledního momentu. Měl za to údajně zaplatit i životem, nevím. Jo, toto se asi těžko dá dohledat. Takhle přesné záznamy zase nemáme. Fakt je ten, že tady vidíte ty elitní carské gardisty s tím hodně takovým charakteristickým zobákem, jak kdyby, to je ta jejich přilba, jo, to jsou opravdu velcí jako muži, jak říkám, řada z nich i vlastně šlechticů, jo, takových jako lidí, kteří rozhodně jako měli dostatek všeho, jo, takže to většinou byli i jako trénovaní vojáci, siláci, jo, takže ty se rozjeli proti těm sice statečným jako francouzským pěšákům, ale tím tady v tento moment nedokázali vzdorovat natolik, aby nebyli nuceni ustoupit a nebyli připraveni o toho orla. Takže toto je taky druh vlastně legendy, který se s touto bitvou pojí. Tady je znovu jakoby vidět ten moment toho souboje, gard, protože ti pěšáci nakonec ustoupili. Oni nevyklidili celé to pratecké návrší. I zbytky další části těch dvou divizí, které původně tady to místo dobily, tak ho drželi dál. Ale tady ustoupila nějaká část. V momentě, kdy to ten Napoleon, který byl poměrně poblíž, viděl, tak samozřejmě tam zase poslal ty svoje síly. Tady máme nějak jako vyobrazení toho, jak to mohlo vypadat, když se naopak zase rozjeli do útoku ti francouzští elitní jezdci. Toto je generál Rapp. Ten sice nikdy nedosáhl maršálské hodnosti, byť by si možná také zasloužil, který společně s maršálem Bessierem, který teda velel těm elitním jednotkám císařským francouzským, tak vlastně společně se rozjeli právě na ty Rusy. Tady zase to trvalo vlastně dva útoky, ten první se úplně nezdařil, až ten druhý byl úspěšný. Tady je to znovu a tady vidíme i mimochodem, byť je to takové trošku jako podle mě jako přeceňované, tak v té bitvě byli nasazeni dokonce na francouzské straně i vlastně jako jezdci naverbovaní v Egyptě, jo, čili mamelukové. A to ty jako carské jezdce také zarazilo, protože mnohdy s takovými to jezdci, oni se třeba setkávali při svém jako dobývání jako Kavkazu a když prostě tlačili proti Osmanské říši, tak kolikrát měla třeba svoje lehké jednotky složené i z těch naverbovaných podobných jezdců. Prosím vás, bylo jich v té bitvě třeba, já nevím, nějakých maximálně 200 se uvádí. I to je možná přeceněný počet. Jo? Jinak osobní pobočník a něco jako sluha Napoleona byl Rustam a koho by to zajímalo, doporučuji jeho paměti teďka nedávno přeložené a vydané v češtině. Takže zajímavé čtení. A tihleti jezdci se vlastně také vrhli proti těm ruským kavalergardistům. Sami o sobě by neměli šanci, ale opravdu je podpořila ta elita zase těch jako francouzských jezdců. Byť jich bylo lehce méně vlastně, tak stejně jako to jejich secvičení, to jejich odhodlání, ty jejich dosavadní zkušenosti a ta síla v tom úderu, jak to mohlo vypadat, tady zase je takové jako romantizované vyobrazení, ale takhle si myslím, že to je docela realistické. Vidíte, jak prostě tvrdé to je, jak prostě někteří leží na zemi, jak se nemůžou zvednout z toho sedla. S některýma z nich třeba i vlastně ten kůň se splašil, jo? Takže ten kůň vás taky mohl snadno uvláčet.
mezi některé z nich dopadaly zároveň i dělostřelecké střely, takže ty ztráty a ty zranění kolikrát byly strašlivá. Pojďme do závěru. Přetahuju, omlouvám se, doufám, že mi to odpustíte. Tak skutečně ten souboj těch elitních jednotek na prateckých výšinách už ve finále nemohl výrazně ovlivnit průběh celé té bitvy, přesto díky tomu, jakým způsobem se odehrával, tak vstoupil do dějin. Jednak teda proto, že se v něm utkaly ty elitní jednotky obou armád, ale zároveň teda i proto, že byl dalším důkazem sehranosti a efektivnosti nasazování jednotlivých složek francouzské armády. I díky tomu oni tady měli navrch, a to v celé té bitvě, akorát se to třeba tolik neprojevilo na tom severním okraji, díky té schopnosti zase toho generál poručíka knížete Bagrationa na spojenecké straně. Jo, čili carskou jízdu opravdu odráží vlastně až ta císařská jízdní garda pod velením, to jsem říkal, maršála Bessiera, generála Rapa. Nakonec, tak vidíte, to těch mameluků bylo dokonce ještě trochu méně, zhruba stovka. Jo, takže nakonec tady vlastně zasáhly všechny ty dostupné síly. Málo kdy v těch napoleonských bitvách jako riskoval francouzský císař nasazení i té přímo své gardy, protože to bylo elitní těleso, které on chtěl šetřit pro ty nejvíc rozhodující momenty. Tady po nich sáhl a rozhodně to bylo na místě. No, takže tak to je. I přes těžké ztráty vítězně tady z toho boje nakonec vzešli Francouzi. Tak, odpoledne je teda završeno obklíčení a neutralizace spojeneckých jednotek, které celý den vlastně útočili na to francouzské pravé křídlo. Tam tomu statečně velí maršál Davout. Nakonec je z těch problémů vyproštěn. Zajato je tisíce spojeneckých vojáků. Levé spojenecké křídlo se zcela rozpadá. Vlastně střed a levé křídlo tak jsou úplně zničeny. Jo, jenom to pravé se víceméně spořádaně stahuje. Tak to bylo. Tak, tady máme obrázek na mapě, jak to pak vypadalo, jak se vlastně stahují jednotlivé síly. Tady je to znovu na takovém jakoby obrazení. Mimochodem, toto je YouTube kanál, History Channel. Je to moc krásně zpracovaný, komu nevadí angličtina, je to prostě i fakt jako šikovně animací zpracováno, takže doporučuji taky. Jo, z tohohle jsem čerpal. Tady už vlastně vidíte, schválně to vrátím ještě a ještě jednou, jak už vlastně vpadají ty francouzské síly do zad těch, kteří se celý den snažili prorazit přes ty francouzské linie na tom jejich pravém křídle.